spolupracujeme na prosperující a udržitelné Praze. To je hlavní motto konference, kterou organizuje pražský magistrát. My chceme ukázat na této konferenci, že se nikterak nevylučuje prosperita a vztah k životnímu prostředí a k takové té společenské odpovědnosti, že to může jít naopak docela dobře a ruku v ruce dohromady. Vedení metropole si od akce slibuje lepší komunikaci nejen s městskými částmi, ale také se soukromými společnostmi. Třeba když za mnou chodí podnikatelé a já jim říkám, že by bylo možná dobré pro Prahu, pro adaptační strategii, kterou máme přijatou, kdyby si na své plánované budovy dali zelenou střechu, tak oni říkají, no ale to je strašně složité a my to dělat nechceme a není to součást naší firemní kultury, ale když jim vysvětlíte, že to tak strašně složité není v případě, že to je nějaká jenom obyčejná nepochozí střecha, tak to tam často dají a té Praze to pomůže. Na programu budou například prezentace více než 30 organizací a u řečnického pultu se tak vystřídají desítky lidí. Bude tam pan Hausenblas z Ústí nad Labem, férový zastupitel, majitel firmy Adler a Liftago, takže ten také bude povídat o své vizi fungující metropole. Bude tam pan Čižinský z městské části Praha 7, který zase bude mluvit o tom, jak jeho městská část je environmentálně udržitelná a co dobrého to té městské části přináší. Konference se bude konat 31. října v Národní technické knihovně. Vstupné bude pro prvních 130 příchozích zdarma. Ostatní návštěvníci pak za vstup zaplatí 600 korun. Natálie Forsterová, Televize Praha.